Vítám vás u dalšího dílu Bez frází+. Naším dnešním hostem je Tomáš Egert, fotbalista působící v současnosti ve slovenské Senici. Jehož příběh si můžete přečíst i s dovědkem ve druhé knize Bez frází anebo poslechnout na Audio TC pod názvem Get Ready. Tome, ahoj. Ahoj, Kájo. Tome, jak jsem zmínil, tak tvůj příběh je v druhé knize Bez frází i s dovědkem a ty ten dovětek končíš větou boju dál. Jak je to v téhle chvíli aktuální? No, je to doslova přesně tak, jak je to napsané v té knize. Boju dál. Vlastně v tu dobu jsem měl zranění křížového vazu v koleni. Z toho jsem se dostal, vlastně pak jsem měl další angažmá ve čtvrtý anglické lize a prostě ten fotbal hraju dodnes. Naštěstí to koleno drží, nebo řekněme drželo, ale teď jsem zase opět zraněnej. Vlastně tuhle sezónu teď v Senici jsem si to koleno poranil znova, ale bojuju dál, jako no, pořád hraju, pořád válčím. Je dobrý to dát do času. Knižka spatřila světlo světa na podzim roku 2019, takže to tvý zranění se datuje do tohohle roku. A ty jsi teda obnovil to zranění a je ti 27 let, už jsi se jako v tomhletom posunul. Popisuješ tu tvoji cestu skrz ten fotbal a ať už vypořádání se se zraněníma nebo s různýma ostatníma překážkama osudu. Ve 27 letech s tím, co máš za sebou, co tě žene dál hrát fotbal? Tak asi je to nějaká jakoby vnitřní motivace. Jo? Každý asi má tu motivaci nějakou jinou, někdo ji má finanční, jo? Ty motivace jsou různý. U mě to vždycky bylo v tom, že já jsem chtěl dělat to, co mě baví. Fotbal mě naplňuje, vlastně baví mě být prostě v kabině, baví mě hrát fotbal. Ty zážitky, které z toho jsou, ty emoce, jo, takže to jsou asi to je asi ten důvod, proč ten fotbal pořád hraju a pořád hrát chci. Na druhé straně je tam fajn, aby ty vnitřní motivace a ty vášni, tak to dávalo smysl i hlavě. Zatím to s tím, co máš za sebou, tak pořád ten smysl tam je? Ten smysl tam je určitě, i když po těch věcech, které vlastně mám za sebou, hlavně zejména ty zranění, které vlastně mě nějak tak jakoby sráží asi celou kariéru, vlastně nejenom to koleno prokletý vlastně, ale měl jsem tam i nějaký údery do hlavy, jo, že mě vlastně teď můžu říct aktuální případ, bylo to myslím v říjnu v zápase s Trenčínem, jsme se srazili s protihráčem a vlastně ten mě vypl úplně, že jsem spadl bezvládně. Podle všeho mi zapadl jazyk, já si z té situace moc nepamatuju, vlastně viděl jsem pak až záběry, vlastně probral jsem se v Sanice, víceméně s obvazem na hlavě a byl jsem vlastně v bezvědomí. Tam mě zachránil vlastně můj spoluhráč Monchumbera, který vlastně pohotově reagoval a vytáhl mi jazyk, takže určitě člověk nad tím přemýšlí, zase už jsem o něco starší, už jsem něco si vlastně svýho odehrál, jo, takže člověk na to nahlíží prostě fakt tím, jak vyspěje úplně jinak, nebo nechci říct úplně jinak, ale z jiného úhlu pohledu takže určitě člověk o tom přemýšlí, ale pořád ta vášeň je silnější než cokoliv jiného. Co se týká tohohle zranění hlavy, tak to není první, i ve svém příběhu uvádí, že si dostal jednou takovou pecku, že asi měl v lícní kosti díru a doteďka tam máš titanovou destičku, takže tohle to už máš za sebou. Ty v tom svém příběhu říkáš jednu takovou větu. Zázraky se dějí, když něčemu věříte, tak čemu teďko věříš? Tak já v momentální situaci, čemu věřím, tak asi hlavně, abych byl zdravý, abych to koleno dal dohromady. Už se mi to jednou povedlo. Vlastně i hlavně zatím vlastně stojí i moje rodina, vlastně všichni lidi, kteří mi pomohli. V tu dobu to byla vlastně univerzita v Anglii, která která mi pomohla se vrátit, vlastně obstarili mi fyzioterapeuty, kondičáky, to samý vlastně bartend, v kterým jsem působil, tak všechny tady ty věci, které jsou potřeba k tomu, abyste se vlastně do toho profi sportu vrátil, tak já jsem měl to štěstí, že ty lidi se o mě postarali a za to jsem jim do dneška vděčnej. A takže v tuhle chvíli věřím tomu, že se vrátím a že budu zdravý. Ty máš odehráno vlastně v nejvyšší fotbalové české lize 38 minut. Přesně. Jinak jsi si prošel ať už v současnosti první slovenskou soutěží, tak. A potom různýma úrovněma v Anglii, nejvyšší se hrál druhou nejvyšší anglickou ligu. Tam se dostaneme určitě později ještě k tomu spojení toho studia s tím sportem. A v tom svém příběhu právě popisuje, že je spousta kluků, jako jsou ty, který, když oddáme ty největší kluby v čele třeba s Plzní, Spartou a Slávií, tak vlastně jsou na hraně toho profesionálního sportu. Pojď to přiblížit posluchačům, jak vlastně i v té nejvyšší české soutěži to vypadá, s čím ty kluci se perou, který jsou na tom jako ty, podobně třeba. Tak jsou tady nějaký případy, samozřejmě jsou tady kluby, jako je vlastně Sparta, Slavia, to je nějaká ta první polovina té tabulky, kde asi to zázemí, ty finance a všechny tady ty věci vlastně fungují tak, jak mají. Pak je tady ta obrácená strana mince, kdy vlastně jsou tady ty kluby, řekněme, slabší, se vším respektem. A můžu říct jako příklad asi třeba Příbram, vlastně, kdy víme, vlastně máme teď vlastně poslední příklad je, myslím, že to byl hráč Mezera, jo, který vlastně, já nevím, neviděl 5-6 měsíců výplatu, jo, a pak ho lidi viděli vlastně, jak před Vánocema prodával vlastně vánoční stromečky vedle Kauflandu, aby prostě měl na dárky nebo aby se uživil, takže to jsou takový ty smutný příběhy a kolikrát vlastně to není ani chyba těch kluků vlastně, nebo většinou to není chyba těch kluků, ale je to o tom, jak se ty kluby nebo ty funkcionáři, majitelé vlastně k tomu staví, jo? Že vlastně oni asi si nedovedou, já nevím, jak ty lidi fungujou, asi si nedovedou představit, jak ty kluci fungujou, že prostě, že to je třeba jejich jediný příjem, že tomu dávají všechno, jo? A vlastně pak to končí třeba takovýhlema smutnýma příběhama. Je těch případů hodně? Tak já, jelikož se v tom prostředí pohybu, tak se k vám dostanou věci, kdy víte, že jich určitě není málo. Jo, není to nic asi hezkýho, bohužel ten český a můžu říct, teď ten slovenský fotbal tady ty věci přináší a určitě to není, prostě nejsou to výjimeční případy. Ty v tom svém příběhu taky mluvíš o tom, že i když jsou placený, tak třeba průměrný fotbalista mimo těch klubů, který jsou opravdu nahoře, tak má nějaký příjem třeba okolo 50 000 korun měsíčně, někdo víc, někdo míň, to je jasný. A to teda všichni jako doufají, že to vystřelí nahoru, nebo jaký je to nastavení, protože dejme tomu, to je o něco nadprůměrnější průměrný plat, ale z druhé strany není to něco, čím by se člověk zajistil. Takže jak je to uvažování mezi fotbalistama v tomhletom? Já si myslím, z toho pohledu, jak to vnímám já, tak vlastně do určitého věku ty kluci se chtějí ukázat. Jo, vlastně chodí na hostování do první, do druhé ligy. To si myslím, že je ta první motivace, že pořád věří, že je to může někam vyšvihnout. A myslím si, že ta druhá věc je to, že asi dělají to, co je baví. Myslím si, že ta motivace, vlastně, o které jsem mluvil vlastně v té první nebo druhé otázce, tak je, si myslím, u všech stejná. Pořád děláš věc, která tě baví, si s těma klukama, hraješ ten fotbal, takže to je asi z toho pohledu toho, proč to dělají. Pak je asi ten náhled druhej, vlastně jakou to má perspektivu. To už pak si musí asi vyhodnotit každý sám, kdy vlastně asi jaký má vzdělání, co může v životě dělat jinýho, co mu za co stojí, takže to už je pak asi otázka individuální, ale asi to uvažování je určitě jiný než u kluků, který hrajou v zahraničí nebo v prvních top 5, řekněme, top 5 klubech vlastně v Česku nebo na Slovensku. A když vezmeme v úvahu to, že většina a velká většina právě se s tím nevydělá tolik, aby se zajistila, tak jaký je téma to právě při tom studovat nebo pracovat? Tak když to řeknu ze svého pohledu, tak u mě to bylo, já jsem vždycky tady tu rovinu věděl, nebo přemýšlel jsem o ní víc, takže určitě to jsou otevřené dveře. Jo? To vzdělání, ta univerzita nebo jakákoliv škola, asi je to nějaká druhá možnost, nějaký zadní vrátka, plán B, kdyby se náhodou něco stalo. Zranění, prostě může se stát cokoliv. Znám plno příkladů, plno kluků, který vlastně tady ty patálie, které jsou vlastně pak vlastně to chování ze strany klubu, je to tak otráví, že pak už vlastně v tom fotbalu ani nechtějí pokračovat. Jo? Že to zacházení třeba kolikrát s těma hráčima dlužejí si nějaký částky, ty kluci pak už přemýšlejí, už nevědějí kudy kam. Takže pak už si řeknou, proč já bych se takhle trápil, prostě tak se na to vykašlu, budu dělat něco jiného a budu mít klid. A myslím si, že je to hrozná škoda, protože i za svou kariéru jsem poznal hodně kluků, talentů, kteří byli daleko lepší fotbalisti, třeba než jsem já, nebo prostě byli hrozně talentovaní a vlastně z tady těch důvodů se na to vykašlali. A myslím si, že takhle přijde jako vlastně český fotbal i celkový sport o hrozně zajímavé osobnosti kvůli těm věcem. A teď myslíš konkrétně kulturu chování těch klubů a těch jejich činovníků? Jo, taky určitě jo. Samozřejmě záleží, jak ten kluk je charakterový, na tom, jak je nastavený, jaká je jeho motivace, ale bohužel vlastně zacházení s těma hráčima v některých klubech asi není úplně ideální a některý ty kluky, kteří jsou třeba slabší, nechci říct slabší povahy, to ani o tom není, ale... Citlivější třeba. Ale citlivější na tady ty věci, jo, ne každý třeba má zázemí, prostě rodiny, jo, že ho rodina podrží, někdo prostě ty peníze musí vydělávat od 18 let, jo, nikdo mu nepomůže, takže pak ty důvody jsou, ty příběhy jsou rozdílný a každý na to reaguje jinak. A kluby sami za sebe řeší to, když oni nedokážou vytvořit jako úplně profesionální podmínky, tak přemýšlí někdo o tom právě o tom spojení toho, že dokážou třeba skrz sponzory zajistit třeba pracovní místa. Děje se to někde jako vůbec v České republice ve fotbale? Vůbec jsem se s tím nesetkal. Vůbec. Vlastně tam... Nezažil jsem situaci, kdyby vlastně z klubu zaznělo něco, hele kluci, můžete nějakým způsobem, je tady nějaký koncept, jako příprava na život po kariéře, nebo nějaký jiný věc, co se týče vzdělání, jazyku. Pamatuju si, že v Liberci, když jsem byl vlastně v 18 letech, tak tam jsme měli hodiny angličtiny. Jo, tam prostě klub přišel a řekl kluci, hele, bude sem chodit učitel, který bude učit angličtinu, kdo máte zájem. Vlastně myslím, že i pak mladí kluci z juniorky jsme to měli povinný, takže jsme tam vlastně docházeli dvakrát v týdnu, takže to je asi jediný takovýhle náznak toho, že by to asi nějakým způsobem šlo. Vlastně cizinci se učili češtinu, byl tam učitel na češtinu a my vlastně jako domácí hráči jsme se učili angličtinu. A myslím si, že to bylo prospěšný. Tím se krásně navážeme to, co je téma tvýho příběhu a to je právě spojení sportu a vzdělání, kdy popisuješ, jak to fungovalo v České republice, kdy nejdřív si studoval fakultu tělesné výchovy v Praze a tam tě jedna učitelka říkala, že si buď musíš vybrat vzdělání nebo fotbal a pak jak to fungovalo samozřejmě v Anglii. Jenom tady doporučím posluchačům nebo divákům, že o tomhle ta doba se posunula a naštěstí v tomhle o kousek dopředu a o tomhle jsme udělali fórum ve spolupráci s Radiožurnálem, kde vlastně je fotbalista Lukáš Provod, který to vystudoval ne úplně v ideálních podmínkách a vlastně je tam ještě ředitelka Viktoria VSC Lenka Kovářová a děkan fakulty tělesné kultury a sportu Michal Šafář, kde tímhle tím tématem se zabývají. Nicméně k tvým zkušenostem, když jsi právě hrál fotbal na té vysoké úrovni a zároveň si studoval, v čem to bylo složitý? V Čím to bylo složitý? Tak asi hlavně v tom časovém harmonogramu. Já vlastně, když jsem v tu dobu působil v Liberci, vlastně studoval jsem FTVS Univerzitu Karlovu v Praze a ten časový harmonogram byl takový, že vlastně víceméně od 8 hodin od rána do 1, jo, prostě jsem musel být ve škole. A jelikož prostě ten fotbal nedovolí tomu jedinci si uspořádat ten čas, jak by chtěl, musíte se řídit hlavně podle týmu, tak vlastně tohle vlastně skloubit nebylo možné. Pak mě právě zarazilo tady ta reakce vlastně paní profesorky na té univerzitě, že mi řekla to, co mi řekla. Je to takový paradox, jo? Prostě je to sportovní škola, jo, zaměřená na sport a vlastně místo, aby ty lidi ocenili, nebo ty profesory ocenili, že vlastně nějakým způsobem se v tom sportu pohybujete a máte nějakou tu vlastně tu reálnou interakci nebo vlastně nějakou tu zkušenost s tím reálným světem, tak vlastně naopak jste za to, když to řeknu, blbě linčovaný. Já vím, že FTVS jako taková, tak vím, že i tady v Bratislavě mám teď spoluhráče, který měl ten samý problém a říkal mi o tom asi před 2 měsícema, takže je to paradox. Vím, že Lukáš Provo to zvládl, na jiných školách vlastně tam ku podivu jsou k tomu daleko víc tolerantní. Lukáš právě tam v tomhletom fóru popisuje, jak vyšlapal cestu ostatním a i tam jsou slyšet pozitivní příklady, že ještě to určitě není dokonalý, je tam, kde by to mohlo být, ale jsou tam náznaky toho, že se to posouvá. Nicméně ty právě po tom, co jsi odešel do Anglie, co se ti otevřely ty dveře, tak tam si zažil úplně jiný svět. Popiš ho. Tak ten svět byl asi hodně jiný. Asi vlastně já jsem o toho nic nečekal. Já jsem vlastně se dostal na takový rozcestí v té mé kariéře, kdy vlastně já jsem do té doby působil, vlastně byl jsem na hostování ve 2. lize ve Viktorii Žižkov. Pak vlastně co mi skončila smlouva a vypadalo to tak, že skončím ve 3. lize a najednou jsem čelil té otázce, že vlastně teda co budu dělat vlastně, jo, že já jsem se do té doby, vlastně jsem byl profesionální fotbalista, viděl jsem se trošku někde jinde a vlastně čelil jsem té vlastně otázce, co teda dál, jako, jo? Věděl jsem, že prostě když začnu hrát 3. ligu, tak asi dlouhodobě je to neudržitelný, jo? Asi vás to úplně neuživí, takže zase, jo, k tomu práci, nebo co budu dělat, vlastně, takže v tom mě to utvrdilo, že asi změní to prostředí celkově nějaká nová výzva, shodou okolností tam přišla ta Anglie, což se mi hrozně líbilo, takže vlastně byl to takový krok do neznáma, ale vyplatilo se. V čem to bylo jiný? Asi ty lidi celkově to prostředí, jak fungovalo, vlastně ta, samozřejmě jedna věc je zázemí univerzit, jak nahlížejí vlastně jako na sportovce. Shodou okolností tím, že to byla Anglie, tak tam vlastně fotbalisti jsou braný úplně jinak, jako historicky, tradičně úplně odstřelení, když to řeknu blbě, a takže mi hodně vyšli vstříc, vlastně vzali mě do univerzitního týmu, vlastně posílal jsem tam nějaký vlastně CVčko, kde jsem hrál, co jsem hrál, jak jsem hrál, tím se to hrozně líbilo, zařadili mě do prvního univerzitního týmu, k tomu jsem vlastně nastoupil na obor sportovního managementu, tam se zase ten fotbal probíral vlastně, nebo nejenom fotbal, ale celkově sportovní organizace a sport jako takovej z té ekonomické, z té business stránky, takže bylo to úplně něco nového a byl jsem hrozně překvapený. Nebudu lhát, když řeknu, že když jsem stál vlastně na letišti a loučil jsem se s našima, že jsem nebyl vystrašený, vlastně nevěděl jsem, co mě čeká. Nevěděl jsem v tu dobu, jestli je to ten správný krok, ale věřil jsem tomu, že to je určitě nová zkušenost a proč ne, takže tak. Pojďme se dostat, tak jak jsi říkal, že v Derby na univerzitě jsi studoval sportovní management. Ty tam říkáš ve svém příběhu, že vlastně si nedostal žádnou učebnice a všechno si se učil praxí. Opravdu to takhle bylo? Tak učebnici jsem opravdu neměl. Druhá věc je, že tam fungovala knihovna, která měla asi 4 patra a ty učebnice jsme si mohli půjčovat. To byla druhá věc. Další věc je, že jsme měli vlastně... Ty univerzity fungovaly tak, že je to hodně propracovaný, co se týče onlineu, jo? Takže hodně věcí jsme měli zpřístupnění online, vlastně různý meetingy a tyhle věci. Univerzita byla spojená taky s Derby County Football Club. Vlastně to byl klub, který byl v Championship, v druhé anglické lize. A studenti vlastně sportovního managementu vlastně měli tu výhodu, že mohli docházet na praxe, jo? Že vlastně do těch manažerských pozic, jo? Ať už to byl marketing, partnerství, bylo tam, já myslím si, že HR, byla tam akademie, trenéřina, jo? Každý si mohl vybrat ty pozice. A myslím si, že to bylo asi to nejvíc vlastně, nebo za ty 3 roky vám to dá asi to nejvíc, co může být, jako jo, protože vlastně samozřejmě jedna věc je učit se z učebnice, nějaká teorie, ale druhá věc je zažít to v tom reálném světě. I co se týče angličtiny, jo, řešíte prostě v tom, vlastně na té stáži, když to řeknu, řešíte různé věci a musíte se domluvit, jo, a tam už se s váma nikdo nebaví, umíš, neumíš anglicky, tam prostě tady máš úkol, vyřeš ho, zaříď, prostě domluv se rukama, nohama, jo, takže i tohle mi hodně pomohlo na tom začátku v té Anglii, že vlastně tu angličtinu jsem dost vypiloval a pak následně mě to vlastně pomohlo i v té fotbalové kabině, kdy vlastně potom, co ty kluci zjistili, ty Angličani, vlastně, že já vlastně ten jazyk nějakým způsobem ovládám, takže mě daleko víc brali mezi sebe a tohle mi to hrozně moc ulehčilo. Jak dlouho tě trvalo? Ty jsi říkal, že se anglicky učil tady, než tam odjel a potom, že na tebe spustil černošský profesor a nerozuměl si mu ani slovo. Tak jak dlouho ti trvalo, než si vypiloval angličtinu na požadovanou úroveň? Tak uměl jsem anglicky, nebo myslel jsem si to, že umím anglicky. Řekněme, trvalo mi to 2-3 měsíce. Jo? Tam opravdu, když přijedete pak, tak na vás vlastně spustí, já nevím, kluci z Liverpoolu, úplně jiný přízvuk, kluci z Newcastle, úplně jiný přízvuk, kluci z Birminghamu, úplně jiný přízvuk. Jo? Takže se to tam takhle mele a prostě tím, že jste pořád vlastně v té skupině lidí, vlastně tak se to tak omíláš, až prostě najednou najedete na to, prostě do té hlavy se to dostane samo. Mně osobně to trvalo nějaký vlastně tak 2-3 měsíce, jo? Že pak jsem měl vlastně i ten feedback vlastně od těch spolužáků a říkali, to je normálně, my už si myslíme, že jsi normálně Angličan, jako jo? Už trošku to dostáváš do sebe, jako, no? Tak mě to hrozně potěšilo, když mi tohle řekli někdy, byl to konec listopadu, začátek prosince vlastně, těsně předtím, než jsem poprvé letěl domů mezi semestrama. A co se týká objemu toho učení, tak kolik jsi měl třeba předmětů a kolik tě to zabralo času třeba denně, týdně? Tak tohle možná bude trošku překvapení, nebo vlastně tak, jak to vyšlo vlastně v českých médiích, jo, že vlastně jak dokáže studovat anglickou univerzitu vlastně a k tomu nějakým způsobem třeba hrát fotbal, tak co se týče toho objemu učení, tak vlastně oni to tam nemají zaměřený tak na kvantitu, ale jedou hodně na kvalitu. Takže já jsem vlastně chodil do školy víceméně. Myslím, že v prváku byl ten program pondělí, čtvrtek, pátek a byly to vždycky tak okolo 3-4 hodin denně. Jo? Takže vlastně chodili jsme třeba na školu na 9:00 a v 9:30 jsem měl hotovo. Jo? Ale prostě fakt jako tam se, jako když už se přišlo na ty hodiny, tak prostě fakt kvalita, jelo se a mělo to nějakou úroveň. Jo? Ale nebylo to tak, že bychom seděli v té učebně od 8 od rána do 4 do odpoledne. Protože to pak stejně vám to ta hlava nesebere, jo? Jako to už pak prostě nejde. Jo? Každý ví, že pak už u toho každý usíná, kouká na mobil, nesmysly, tohle. Takže tohle oni, v tomhle si myslím, že jsou daleko dál než my. Jo? Když já poslouchám, jak tady třeba, já nevím, lidi na ekonomce nebo na jiných školách prostě pak mají ty přednášky od 8 do 4, jo? Já nevím, 7-8 hodin denně. A těch věcí je tolik, že vlastně ta hlava to nemůže ani pobrat. Nebo je to můj osobní názor. A když mluvíš o té kvalitě, tak čím oni tu kvalitu zvyšovali? Jak to dělali, že vás udrželi při té pozornosti a dostali do vás to, co bylo potřeba, tak abyste to pak třeba dokázali použít? Tak oni nás vlastně hlavně nutili. Tam ten přístup k té výuce je takovej, že i co se týče zkoušek, tak není to tak, že by si se nabifloval nějakou učebnici a vlastně pak jí řekl na zkoušce nebo si udělal nějaký test. Tam se všechno hodnotí podle, vlastně dostaneš zadání nějakého projektu a ten projekt se následně hodnotí. Jo, napíšeš k tomu nějakou esej, vlastně nějakou teoretickou část, která vlastně proč si tak přemýšlel, proč si to tak udělal, jo, různě takovéhle věci, takže hodně si myslím, že v tom způsobu toho přemýšlení, jako jak oni nás donutili přemýšlet, nebylo to tak, jako tady máte 10 stránek, jo, příští týden zkouším kapitolu, na zkouškách bude kapitola 1 až 10, jo, tak on to nebylo vlastně. Vždycky byl zadaný nějaký projekt, každý z nás si mohl ten projekt vybrat tak, aby vlastně tomu danému člověku seděl. Takže tam byli kluci, kteří samozřejmě zajímali fotbal, někoho dali, třeba byli tam Američani, který zajímal zase basketbal, takže pak vlastně my jsme třeba měli, když dám příklad, tak první semestr, vlastně to bylo, myslím, že se to jmenovalo mezinárodní sportovní biznis, nebo nějak takhle, tak ten projekt na tu zkoušku, řekněme, byl zadaný takový, že my si musíme vybrat sportovní organizaci, která to finančně jako nezvládla, a rozebrat ty důvody, proč to nezvládla. A udělat vlastně na to víceméně jako esej. A každý z nás si už mohl vybrat, jakou tu organizaci si vybere, jo? Takže vlastně tam byl v tu dobu třeba v Anglii byl zrovna Sunderland, Portsmouth, který prostě spadli, já nevím, prostě z první, z druhé ligy do třetí, do čtvrtý, protože to finančně nedali. V Americe v tu dobu nějaký tým z NFL, jo? Nebo prostě nevím, každý si vybral vlastně tu svoji organizaci a nikdo, jo, že by ty profesoři nám dali nějaký jako pevný zadání, plošný, jako 20 lidí bude dělat tohle, neexistovalo, jako jo? Tam je hodně ten individuální přístup, hodně vlastně ta tolerance toho, že každý má nějaký jiný zájmy a vlastně potom toho člověka daleko víc baví, si myslím, i že to je ten správný přístup, že vlastně, když jste do něčeho zapálený a chcete o tom napsat, chcete pochopit, proč to tak bylo, tak samozřejmě do toho dáte jako veškerou energii. Tohle je zajímavý a pojďme k tomu ještě něco blíž. Dejme tomu, že ty jsi vybral, nevím, něco Sunderland, a než jste se ale dostali k tomu jako danému tématu podle vaší preference, tak bavili jste se o tom, jako jak na to nahlížet, nebo aspoň o nějakém teoretickém základu? Nebo vlastně... Určitě ten teoretický... Mm-hmm. Pojdej. Ten teoretický základ tam byl, jo, takže spíš to byly takový ty příklady, proč se to stalo, jo, měli jsme tam, já nevím, dali nám příklad třeba Manchester City, jo, jak postupuje třeba Manchester City, nebo porovnání s Manchesterem United, jak řeší sponzorství, jak řeší budgeting, jo, jak financují klub. A vlastně tady z těch úspěšných příkladů my jsme si vlastně měli pak vlastně ve svý hlavě rozebrat, proč právě to tady v těch našich případech vlastně nefungovalo. Jo, takže zase, jo, způsob přemýšlení, že není to tak, že oni nám to řekli, prostě je to proto, ale zkuste o tom popřemýšlet, na příští hodinu je domácí úkol, každý řekněte 3 příklady, proč to třeba nefungovalo, když vidíte tady Manchester City a Manchester United, že to funguje. A vlastně tady tím pak jsme to rozebírali samozřejmě v hodinách, mluvilo se o tom, jo, tam zase další příklad, třeba hrozně moc prezentací, jo, projevování se před skupinou lidí, jo, taky. Prostě myslím si, že v Česku se to moc nepraktikuje, jo, je to víceméně tak, že ten profesor mluví, jo, ty posluchači poslouchají, nebo ty studenti, tady po nás chtěli, aby jsme se projevovali, jo, prostě normálně, jo, 10 minut prezentace před třídou a bylo to na denním pořádku, jo, takže taky další rozdíl. Tím jste se obohacovali vlastně v tom myšlení těch jednotlivců a v tom kritickém myšlení a i v tom, že když člověk něco řekne nahlas, tak si to musí obhájit první sám před sebou. A ještě mi řekni, Tome, když jste si pak zjišťovali ty různé podklady pro tu danou prezentaci nebo ten daný případ, tak ta hloubka a šířka záležela na vás, nebo jste měli nějaký minimum třeba, který to musí mít? Bylo to vždycky daný. Bylo vždycky daný minimum a maximum těch vlastně počtu slov, které vlastně třeba ta teoretická část musela být podložena. Samozřejmě to nemohly být jako výmysly jako z naší hlavy, bylo to normálně podle akademického stylu, myslím, že to byl ten harvardský styl, vlastně, že si to musíte najít jako normálně v knize, jo, prostě normálně akademické reference, vědecky podložený víceméně, jo, takže nebylo to tak, že jo, že si to vymyslíme ze své hlavy a napíšem tam, co chceme vlastně. Muselo to mít nějakou tu logiku, nějaký to ověření prostě z té akademické literatury, jo, nebo z těch reálných vlastně příkladů. Když ještě mluvíš o tom, jak to probíhalo, že jste se tam soustředili na tu kvalitu, tak kolik si museli věnovat času mimo školu? Tak mimo školu nebylo to nic drastického, jo. Já jsem byl asi hodně specifický příklad, protože jsem k tomu měl vlastně ty tréninky, jo, takže vlastně nějak jsem se snažil, určitě jsem tomu věnoval třeba méně času, než třeba moji spolužáci, jo, ale pořád ty profesoři to tolerovali a věděli o tom, že prostě já ten sport dělám, takže v nějakých případech jsem měl třeba i nějaký úlevy, ale jinak jako vlastně nebylo to tak, že bych zase jako nedělal vůbec nic, jo, takže normálně, nevím, po škole hoďka a půl, občas v knihovně, jo, něco prostě dostudovat, přečíst, jo, proč, jak budu postupovat příští hodinu například, jo, takže takhle nějak. Ty jsi udělal bakaláře? Uvažoval jsi někdy o tom, že bys to ještě poslal vejš? No já jsem to poslal vejš vlastně minulý rok, kdy vlastně jsem začal studovat mezinárodní marketing na Newton University, takže vlastně to byla ta doba covidová už, takže tam jsem vlastně už jel jenom čistě online, takže a ten jsem úspěšně taky dodělal, takže vlastně jakoby jsem si udělal to anglický master, vlastně bylo to anglosaský studium, takže v návaznosti na toho mýho bakaláře to krásně pasovalo, takže jsem rád, že se mi to nějak povedlo dokončit. Takže gratulace. A jak bylo vidět to, co říkáš i v dovědku, tak díky vydání tvýho příběhu se inspiroval ostatní, kdy se ti ozvalo spoustu lidí a dokonce konkrétně na tu stejnou univerzitu šli v těch šlépějích další. Je to tak, děkuji za tu gratulaci a jo, ozvalo se mi vlastně hodně kluků, i hlavně díky Bez frází, inspirovalo to dost lidí a přišlo tam na tu univerzitu další rok vlastně víceméně 10-12 kluků, fotbalistů, jo, byl tam kluk z Trnavy, z Jihlavy, dva kluci ze Sparty, teď shodou okolností jeden z nich je Jirka Boula, který vlastně hraje teď českou nejvyšší ligu za Baník Ostrava, jo, další třeba můžu jmenovat Karel Tvaro, který hraje za Bčko Sparty teď, takže sešli jsme se tam jako skupina lidí, vlastně pak kluci hráli za univerzitní tým, přesně tam, kde jsem hrál já, takže vlastně už to nebyl vlastně anglický tým, ale bylo to skoro víc československý tým. Takže a musím říct, že ty ohlasy byly strašně dobrý vlastně, jo, že i klukům se to hrozně povedlo a celkově i ty Angličani začali nahlížet na vlastně, najednou věděli, kde je Česko, najednou věděli, kde je Slovensko, že existuje Praha, že věděli, jo, kde je Bratislava. A taková ta kulturní výměna, nebo jak bych to řekl, jo, tak myslím si, že tam vlastně kluci zanechali skvělou stopu a máme tam kontakty dodnes, samozřejmě my jsme v kontaktu dodnes, ta parta, vlastně scházíme se vždycky i v Čechách a stali jsme se kamarádi, takže tohle je na tom životě krásný, že tohle to přináší. To je opravdu krásný a mě to až dojímá, protože tohle je jeden z hlavních cílů Bez frází, že skrz ty svědectví těch jednotlivců, jako je tvoje, se můžou další inspirovat, zlepšit se jim a posunout život, takže díky za to samozřejmě. Tome, směrem k budoucnu a s tím vším, co jsi se právě skrz to studium venku naučil, je to aplikovatelné tady v Čechách? Tak ten obor sportovní management, jak moc je aplikovatelný v Čechách? Určitě je, ono se to zase moc neliší třeba moc od klasického managementu, jo, ale samozřejmě třeba v té Anglii například, tak tam je těch možností daleko víc, jo, tam je ten sport vnímaný celkově jinak. Teď abych neříkal jenom školu, co to ve mně zanechalo, tak i ty ostatní zkušenosti. Určitě to aplikovatelný je. Já bych tu zkušenost neměnil. Dalo mi to hodně do života a hodně jsem si to užil. Moc rád na to vzpomínám. Tak držme palce, ať právě všichni, kdo dokážou něco venku se naučit, tak ať se to dá aplikovat co nejvíc Čechám, protože to tady určitě potřebujeme. Já se dostanu ještě k jedné věci. Tvý moto, myslím si, že to bylo právě, když jsi byl venku, nevím teďko v kterém tým klubu, který ti to dával do dotazníku, tak tvým motem bylo žít dnes, jako by to byl tvůj poslední den. Co to pro tebe přesně v tvý hlavě znamená konkrétně? No tak znamená to, že asi nikdy nevíte, co bude zítra a že prostě prožít vlastně tu přítomnost asi úplně naplno, jo, protože pak jsou na to vlastně vzpomínky celý život a zvlášť si myslím, že v tom sportu to tak je, protože z mých zkušeností vím, že ve sportě se moc plánovat nedá, ať už to jsou zranění, ať už to jsou samozřejmě nějaký výkony a tady ty věci, takže kolikrát to máte naplánovaný úplně nějak jinak, než se to nakonec vyvrbí, takže asi proto jsem uvedl tady to moto. A daří se ti to neutíkat myšlenkově do minulosti nebo budoucnosti? hodně utíkám. Párkrát se nachytám, snažím se to moc nedělat, ale musím se přiznat, že občas jsem takový, že si říkám, hele, vypni tu hlavu, moc přemýšlíš nad tím, co bude v budoucnu, nebo zase hodně myslíš na to, co už bylo, jo, to už prostě je minulost, to už prostě neovlivníš a určitě takovýhle stavy mám, ale snažím se s tím pracovat a snažím se právě žít hlavně tou přítomností. A máš nějakou techniku, jak se dostávat do přítomnosti? Asi ne, asi na chvíli se zastavit se, srovnat si to v té hlavě a prostě jít dál. Jo, úplně nějakou techniku, že bych zase meditoval a tady ty věci, to já na to úplně nejsem. Měl jsem i chvíli mentálního kouče a nebylo to úplně jako něco pro mě. Úplně jsem se v tom necítil. No co, nesedělo tě to? Nesedělo mi to. Jako já zase nejsem takový, že bych sděloval asi někomu jako nějaký třeba své problémy nebo tady ty věci. Já jako o tady těch věcech úplně nedokážu mluvit s každým. Já k tomu člověku musím nejdřív věřit. Takže mě tady ta jakoby spolupráce úplně nějakému nestrannému člověku, který vlastně dobře rozumím, že jsou to profíci, kteří se o tom nikde nebaví, ale ve mně vnitřním je to úplně jako nedá. Rozumím. Tome, na co se teďko nejvíc těšíš? Na to se nejvíc těším. Asi se těším na léto. Těším se vlastně, jelikož teď jsem v Senici, což teda není tak daleko od domova, ale vlastně až skončí sezóna, až přijedu do Prahy, budu daleko víc zase s rodinou, s kamarádama, takže asi na to se těším. Říká Tomáš Egert, dnešní host Bez frází plus. Tome, děkujeme pěkně za rozhovor. Vám divákům připomínám Tomášův příběh, který najdete ve druhé knize Bez frází i s dovědkem nebo na Audio TC pod názvem Get Ready. Mějte se hezky, ať se vám daří a u dalšího dílu Bez frází plus. Na viděnou.